Ovce moje, ovce, všetky jste belice, všetky jste belice. Teď nemám čas, jo, končím. Tě mám rušit. Co to je? V podzim. Mám tam dvě holky. Pojď. Já nemám čas, já nemůžu. A co máš? No, čekáš někoho? Ne. Jo, takhle. Moniku? Ne. Ivetu? Prosím tě. Romanu? Ale... Já se to stejně rozvím. Aleno? Co vyzvídáš? Ty se mě bojíš. Čeho? Že ti ji prověřím. Klidně můžeš. Pokud ovšem bude stát za to. No a pokud ti bude chtít. Koho mě? No? Mě chce každá. Jo? Mhm. Tak to máš dobrý. Tak co? Nejdeš? Ne. No to je škoda. Aspoň budu mít dvě, víš? Já jsem její matka. Mohu dál? Prosím. Mohu se posadit? Prosím. Vy se neposadíte? Vy jste to vyvedli. Já jsem dcerku poučila, ale co pak dneska děti berou svoje rodiče vážně? Danuška, ta moje druhá, ta měla podobné problémy. Takže už mám zkušenosti, už to neberu tak tragicky, už
To beru spíš sportovně. No, ale tenkrát jsem se naplakala, to víte. Všechno jsem si představovala úplně jinak, ale co člověk nadělá, život jde dál. Dneska je to normální, ne? Nezlobíte se, že jsem přišla takhle bez ohlášení? Ne, nezlobíte. Ne, no. To nevadí. Já jsem myslela, že bychom probrali trochu organizaci celý té věci. Já jsem zašla na matriku, jo, kvůli termínu, a jediný volný páteční termín mají 26. března, tak vyhovovalo by vám to? No já ještě nevím. No tak nevadí, pak mají ještě 3. dubna. To je taky pátek, no ale potom už nic, až květen, protože podle pověry květnová manželství nejsou šťastná. No já tomu tedy nevěřím, ale co kdyby. No a v červnu to už by bylo pozdě. Takže v dubnu už potom taky nic, to začíná jaro, to víte. Takže jedině v tom březnu, a to ještě přes jednu známou. Taky jsem už zajistila salonek u nás v družbě na sídlišti. Máte rád telecí řízky? Smažené? No, to je jedno, to můžou být třeba přírodní, jak chcete, ale telecí je zajištěno. Telecí? No, je to jednou za život, tak ať to vypadá, ne? My to všechno zaplatíme. Když se vdávala Danuška, tak bylo 90 hostí. No, to bylo veselo. Je. Strýcovi Emilovi natrhli ucho. Ne, nic to nebylo, hned mu to sešili, ale do dneška se vzpomíná, to bylo tenkrát, když strýci Emilovi natrhli ucho. Teda ne, že bych mu to přála, anebo abych snad teď chtěla, aby mu natrhli to druhý. No, tak to by ani nešlo, protože strýc Emil umřel. Chudák. Kolik lidí by přišlo? Já, jak si nevím... 20, 30, 40. Ne, já vím co. Uděláme to na těch 60, ne? 30 na 30. Když nepřijde dost vašich, my to doplníme z našich. Já mám svatby moc ráda, hrozně moc. Už od malička. Já... Ani ne. No jo, no, já vím. Já bych taky radši počkala. Víte, já se tedy domnívám, že jsem s vaší dcerou jaksi nebyl dostatečně domluven. Ne. Totiž my jsme naposled spolu mluvili minulou sobotu a... Sobotu ne, to ne, to jsme zabíjeli, to byla doma. Ne, v sobotu. Tak vlastně to bylo tehdy, když jsem jí posadil potom ráno na ten vlak do Jičína, tak právě tehdy jsme... Do jakého Jičína? Do Jičína? Ne. Tak... To my jsme spolu asi vůbec nemluvili. No, ale ona mi říkala, že spolu domluvený, tak... Jo, mě zakázala, abych sem chodila, to je pravda. Ne, tak já o tom slyším poprvé. No, ale... Víte to, ne? Co? Že je v tom? V Jičíně asi, v tom? Vy nevíte, co to je v tom? To může být třeba turistický oddíl mládeže. To om. To... No jo. No, to by bylo lepší, jenomže vy budete mít děťátko. Hey.
A co jinak? No to vám nestačí, ne? V kolikátém je měsíci? Proč se ptáte? Jestli by třeba nešlo... Nešlo. Nešlo, Evička si to chce nechat. A má vás moc ráda. Víte, co mi říkala? Že jste moc hezký. No, my jsme se scházeli až za tmy. No, já jsem si to myslela. Třeba bych jí přemluvil. Ne, to ne. Prosím vás. Víte, jak je teď důležitá? Jak se cítí? Ta nás má všechny v hrsti. A co budeme dělat? Vy nebudete dělat nic. Vy si ji vemete. My vám dáme 3pokojový byt, 3 páry povlečení, 30 tisíc na vkladní knížce a servis pro 3 lidi. Pro 12. Co se stalo? Nic, no ona, jo, přijela, teta, jedna teta přijela. A co vadí? Ne, takhle, ona je trošku nemocná, víš, tak aha. Já se bojím, že bychom se jí nezbavili. Prosím tě, počkej na mě, třeba v hospodě. V hospodě? Já si něco vymyslím, třeba, že přijeli z podniku a že tam tak je havárka. Jo, jo. Tak jo, dobře, ale pohni, jo, ať no. Na tebe nemusím. Jo, počkej, no. Tady. Co? Jsem ti donesla dáreček. To je pro mě? No. Děkuju. Ahoj. Ahoj, no jasný. Přijeli z podniku. Už tam zase nejsou. Je tam havárka. Já budu muset jet, protože mě tam no, potřebujou. Tak... Jo. Já tady na vás počkám. Ne, to vůbec nepřichází v úvahu. To se může protáhnout, kolikrát se to... Až do rána někdy, když se stane havárka. Aha. No, tak... Já půjdu. No. Prosím. Jenom bych potřebovala tadyhle... Takovou maličkost, váš podpis, ne, to je ne, to, z matriky, já, taková formalita kvůli termínu. To já nemůžu takhle, to já si musím nejdřív domluvit s Eliškou, jestli mě vůbec chce. S Eliškou? No, s vaší dcerou. S Evičkou? S Evičkou? No já jsem rozuměla s Eliškou. Co s Evičkou? Eliškou. Tak... Tak... To si promluvíte potom. Ne, to... Ona totiž... O mě vůbec... Ona o mě neví vše. Co neví? Spoustu věcí. Vy jste ženatej? Ne. Ne. Máte děti? Ne. Ani jedno? Ne? Tak co, tak jste zdravej, schopnej, jak vidno. Tak... No, ne, já jsem myslel spíš... Takhle, jestli naše láska je dost silná, aby unesla manželství, to... Je. Jste dobrý. Kdybyste věděl, co mě všecko vadilo na našem datulovi. Že mu rostou chloupky z nosu, jo? Že nosí podvazky. No a moje máma mě řekla, hele, vem si ho, má chalupu, má pole. A dobře jsem udělala, protože dneska, teda, že se už nemáme ani chalupu, ani pole, ale bere 7 000. No a já beru jenom 2. Jak to? Protože jsem línej a nepořádnej. Jo. Hele, tatula vám se žene místo. A budete brát 4,5. A když budete chtít, tak s Karlem budete vařit ty karosérie, budete ladit motory a postavíte si barák. Hele, my už vás naučíme ne, dělat. Ne, já vařit neumím. Ne? Ne. No tak, co, tak budete dělat česnek. Na to taky potřebujeme lidi. Čenda dělá ročně 5 metráků a už nemůže. Kvůli zádům. Vy jste zdravej, silnej, ne?
Když se ženil náš Karel, tak to je už takových 5 let. 5 let. A dneska má barák hozený na patro, má věž a má video. No, a víte, co mám já? Co mám já? Já mám taky bolavý záda. Taky? No. To spravíme, hele. Karlův švagr je na ortopedii a Maruška od mýho bratra syna, jo, je na plastice. Děláme nosy, uši, prsa, všechno, co budete chtít. My máme lidi všude. Já nic takového nepotřebuju, já vůbec. Co si myslíte teď? Počkejte. Ale až přijde maličký, tak to začne. Schánět. Jesle, školku, chatu, aby bylo kam jezdit, auto, aby bylo čím jezdit, pozemek, aby bylo kde stavět. Převod zemědělský půdy, výjimku, udělení výjimky. A kde na to chcete ušetřit? Z těch 2000? Teď nemáte ani kde bydlet. Jste v družstvu? Jsem. No, jak dlouho? Od loňska. No. A kde dostanete byt? Za 1500. A chcete se ženit? No. Právě, že se ženit nechci. Počkejte, pojďte. Pojďte si ještě chvíli sednout. Pojďte. Sedněte si. No tak, sednout. Nemáte tady něco napít? Vodu. Vodu? No, vodu se šťávou. Víno. Víno. Nalejte si taky. Podívejte se. Vy si myslíte, že my jsme nadšený, že si Evička bere zrovna vás? Teď my jsme měli úplně jinou představu o tom, koho nám přivede do rodiny. Když mám být tak upřímná jako vy. Teď my jsme ji mohli provdat do Itálie. K nám si pro ní jezdil architekt Korda, mě se to plete. A já jsem ji nepustila, jo? Já jsem ji držela. Já jsem ji hlídala, nápitoma a k čemu mě to bylo? No, skončila stejně na ubytovně s takovýmhle nešikou. To ale neznamená, že ji v tom necháme. Nalejte mi ještě. Víte, já bych nerada, aby se do toho plet náš tatula. Protože to byste na to doplatil. To já nechci, protože jste mi sympatický. Proč byste měl dopadnout tak depresivně, když se před váma otvírá taková šance? Co? Tatula je hodnej, ale spravedlivý. Velice spravedlivý. A běda, když se mu někdo postaví do cesty, to potom zvedne telefon, vytočí číslo, vy ani netušíte a... To neberte tak, jako že bych vám chtěla třeba vyhrožovat. No to vůbec ne, to... Já myslím jenom na vaše dobro. Vy mě neznáte, ale vy mě poznáte, jaký já jsem dobrák. Já už jsem myslela, že zvoní náš tatula. Dobrý víno, dobrý, ale víno od našeho Ctibora. To teda ne to pančovaný, ale to značkový. Ctibor. To byste měl ochutnat. Ctibor ten je na vojně, že? Co, Ctibor?
No. Náš Stibor na vojně je, to až mu řeknu, to je manžel od mý nejstarší sestry, dávno v důchodu. Ale Evička říkala, že má bratra. Eva vám říkala, že má bratra? No, jo, má bratra, ale no, ten jediný se nám nepovedl, o tom my nemluvíme. Učitel, holá existence. Někdo klepe, ne? Zavřeno, tak počkej venku. Ale tam je zima. Tak jo, na vrátnici, já tam hned přijdu, jo? Víš co, já půjdu domů. Alenko, pojďte dál, prosím tě. Pojďte. Na všechno jí přikyvuj, ona je trošku... Pojďte. Ať nám nevynesete spaní. No, hezká. Moc hezká. U nás ve strojírnách pracuje řada hezkých dívek, tak... Vy děláte ve strojírnách? Ne, já studuju. No, proto. A co studujete? Etnografii. Cože? Etnografii. Aha, to jsou výzkumy sopek. Ne, to je folklor. Jo, folklor. Aha, to jako někde tančíte v kroji? Ne, to je spíš taková práce v muzeu. Aha, no tak to nic není. Já jsem myslela, že jezdíte jako se souborem do ciziny a tak. Ne. Já jsem takhle jednou byla v cizině s folklorem, teda s dechovkou. Jsem tam zpívala. No, totiž to bylo tak, já jsem tam byla jenom jako takovej ten doprovod, jo. A ono se pak nějak ukázalo, že mě vedli jako zpěvačku, tak jsem musela na pódium a zpívat, teda jsem jenom otvírala na prázdno, no a nikdo nic nepoznal. Vám to nevadí, že čeká dítě s jinou? Cože? Se ptám, jestli vám nevadí, že čeká dítě s jinou. To je pravda. Co na ní mrkáte? S kým? Nemrkám. S naší Evou. No. Asi jo, no. Tak to je teda síla. Tak to se stane, ne? No jo, ale se svojí sestřenicí. S jakou sestři? Vy čekáte ještě jedno? Vy máte být ta sestřenice. Ale ne, to je omyl. Víte co, já vás nebudu vyrušovat, nashledanou. Prosím tě, počkej. To není moje teta, tak... Podívej, se mě to nezajímá. Ale no tak by tě to mohlo zajímat, když se mnou chodíš, ne? Vyřiď si to sám, jo? No, to je bezvadný, no. Nemáš mi říkat, že to je tvoje potrhlá teta. Ale tak já jsem tě chtěl ušetřit trapasu. Ty jsi mi lhal a to se nedělá. Ale... Nekřičte na ně. A vám lhal taky. No, ale mě to nevadí. Víte co? Já vás nebudu vyrušovat. Naschledanou. Lenko... Ta paní sice tvrdí, že čekám dítě, ale to vůbec není jistý. Tak tomu už teda vůbec nerozumím. No, protože tu její dceru dohromady ani neznám. Tak proč to neřekneš? No, protože to zase, nevím, určitě, no. A to jich máš jako tolik, jo? Ale no, to Mirek mě pořád víš někam co? Nahal, tak... Vyřiď si to sám, buď tak hodnej, čau. Alenko... Jenom tebe. No, já ti to věřím. Nejdřív si to musíš s tou paní vyřídit, víš? Ale tak jak si to s ním mám vyřídit, když je nenormální? A co je na tom nenormálního, že chce pro dítě tatínka? Ale... A když je tolik neštěstí na světě, tak proč dělat další? Tatínko. What?
tady. Podívejte se. Tady mi to podepište a já jdu. Ne, já jsem vám říkal, že si to musím pečlivě rozmyslet a... No jo, a než si to případně... rozmyslíte, tak nám utečou všechny termíny. Ale... To není nic závaznýho, tohleto. To můžete klidně ještě zrušit. No tak co, kdybychom to zrušili rovnou, co říkáte? Tak to tedy ne. Podívejte se. To jste si měl rozmyslet dřív. Teď už ne, teď už je na nějaký rušení pozdě. Co podle vás máme dělat s tím dětskem? Bez táty? Jestli si myslíte, že to hodíte na krk mě, tak to ne, to se teda mejlíte. Já jsem všecko zařídila, jsem ochotná vám se vším pomoct, ale tátu a mámu za vás dělat nebudu. To tedy ne. Všecko jsem zařídila, všecko jsem odřádila. Teď je zase řada na vás. Podívejte se, pane, život. Život, to není žádný ejchuchu. Bavil ses, tak, plať. Na co jsme podle vás byli v tom družstvu? A co s tou Henrietou ve sklepě? Prosím? Co s tou Henrietou ve sklepě? A co tam dělá? Leží, čeká. 12 talířů hlubokých, 12 talířů mělkých, 12 šálků na kávu, 12 talířků počálky, mísa na polívku, ten kotel. A nebo kdybyste viděl ten omáčník s tou malinkou žičenkou. Tři páry povlečení pro 6 lidí. Navrch jsou kytičky, dole jsou šterečky. A ty šterečky, to jsou vlastně taky kytičky, jenomže to není vidět. Jenom zblízka, že jo, tak jsou to vlastně šterečky. Podívejte se, podívejte se. Tady jdeme ten půdorus, no. Vidíte. Tři pokoje, byt, pokoj. Kuchyň, ta je moc výborná, protože se tam vejde i stůl. No. Se přiřízne. A je tam. Každý pokoj má zvláštní vchod. Vidíte? Záchod. Dva. Zleva, zprava. Takže se nemusí... Pobíhat. No. Tak to... Vidíte se jenom... Tady mi vyplníte ty základní nacionálie a já všecko doplním a je to. Já se ženit nechci. Ale teď já vám, podívejte se, já vám přísahám, že to není nic závaznýho. Tadyhle hezky jméno, datum narození, kde jste se narodil, bydliště, no. A podpis a pak máte ještě měsíc a půl na rozmyšlení, no. Hele, to je jenom cár papíru, který nic neznamená, no. Teď jsem si to zmačkal. Mám ještě jeden. Tak. No, já nemám tušku. Máte tušičku. Mám počím. Tuštičku mám počím tady. Tuštička. Ta tuška nepíše. Píše. Nepíše. Píše. Tak mě nepíše, ale nepíše. Píše, teď jsem s ní ještě odpoledne psala. Kruc. No, je. Jsem si to počmárala. Tak ne, já mám ještě jedno. Tady já to vyplním sama. Tak. Jméno, to víme. Tak. Kdy jste se narodil? Já nevím. Jste vodnář? Topenář, inženýr. Topenář, aha. No. Měsíc narození. Druhý. Druhý den? 3.2.61. No, věda, já jsem to říkala, vodnář. Tak, kde jste se narodil? V Mnichově. V Hradišti. Jo, aha. Takže Česká, ČSSR. Rodný číslo. Já nevím. Ale jo, víte. Počkejte, si odvodím. 6110203/. Říkám, že to z paměti neumím. Tak se podívejte do občanky. Já nevím, kde jí mám. Tak se po ní podívejte. Kde jí mám tady hledat, no. Podívejte musíte se, tady někde mít. Je věcí, tak... Tady, aha. Hlejte, už to mám.
0, 7, 2, 1. A je to. No, tady ještě. Podpis. Ne, nezlobte se, já to nemůžu. To už nic není, to je už jenom podpis, tam to ostatní si doplním. Tady hezky, no. Ne, já to... Co je? Já si to musím nejdřív prostudovat, když mám něco podepsat, no, tak si to musím přece... Musím si to prostudit. Já čas mám, vy máte havárku v továrně. A je to. Počkej. Tady je Miroslav Švestka. No, to je správně. No to právě není správně. Miroslav Švestka. No, aha, tam rozumím jméno. Příjmení, takhle. No. A je to. No to právě... To je jedno, ne? No to není jedno, protože já nejsem Švestka Miroslav. No já vím, vy jste zase Miroslav Švestka. Ne, já nejsem, já jsem Emil Konečný. Miroslav Švestka je můj kolega, on tady bydlí vedle, počkejte, já vám ho zavolám. Tady Jabloň, Švestko, jsi tam? Já jdu za tebou, jo? Já vás... Ale Evičku znáte? No Evičku, to... Jo, Evičku, tu... Ne, tu já neznám. Tu já vůbec neznám. Počkejte, vy... Já jsem ji nikdy neviděl. Ne, vy jste říkal, že Evičku znáte. Ne, Elišku, já znám. Elišku, pojďte, já vás za Mirkem odvedu. No, ale... vidíte, Miroslav Švestka, to je už šibal. Kdo by to byl? Řekněte. Ale tohle mi říkali, že znovu, že Švestka bydlí na 1,60. No jo, ono se to spletlo už, jak jsme přišli, jsme se nastěhovali současně, takže to už zůstalo. Mirku, otevři. Mirku. Ale neblázni, otevři. Tahle ta paní s tebou potřebuje projednat jistou záležitost, tak... No ale já odcházím. Ahoj, Blanko. No to si vyřídíš, ne? To... Počkejte, není to škoda, když už jsme to měli podepsaný. No jo, ale jako Konečný pod Švestkou, tak... Zbohem! Dobrý den. Dobrý den. Co si přejete? Já jsem její matka. Mohu dál? Všetky jste velice,
Hezky jistě Berice. Teď nemám čas, jo, končím. Tě mám rušit. Co to je? V podzim. Mám tam dvě holky. Pojď. Já nemám čas, já nemůžu. A co máš? No. Čekáš někoho? Ne. Jo, takhle. Moniku? Ne. Ivetu? Prosím tě. Romanu? Ale... Já se to stejně rozvím. Aleno? Co vyzvídáš? Ty se mě bojíš. Čeho? Že ti ji prověřím. Klidně můžeš. Pokud ovšem bude stát za to. No a pokud ti bude chtít. Koho mě? Hm? Mě chce každá. Jo? Mhm. Tak to máš dobrý. Tak co? Nejdeš? Ne. No to je škoda. Aspoň budu mít dvě, víš? Já jsem její matka. Mohu dál? Prosím. Mohu se posadit? Prosím. Vy se neposadíte? Vy jste to vyvedli. Já jsem dcerku poučila, ale co pak dneska děti berou svoje rodiče vážně? Danuška, ta moje druhá, ta měla podobné problémy. Takže už mám zkušenosti. Už to neberu tak tragicky, už to beru spíš sportovně. No, ale tenkrát jsem se naplakala, to víte.
Všechno jsem si představovala úplně jinak, ale co člověk nadělá, život jde dál. Dneska je to normální, ne? Nezlobíte se, že jsem přišla takhle bez ohlášení? Ne, nezlobíte. Ne, no. To nevadí. Já jsem myslela, že bychom probrali trochu organizaci celý té věci. Já jsem zašla na matriku, jo, kvůli termínu, a jediný volný páteční termín mají 26. března, tak vyhovovalo by vám to? No já ještě nevím. No tak nevadí, pak mají ještě 3. dubna. To je taky pátek, no ale potom už nic, až květen, protože podle pověry květnová manželství nejsou šťastná. No já tomu tedy nevěřím, ale co kdyby. No a v červnu to už by bylo pozdě. Takže v dubnu už potom taky nic, to začíná jaro, to víte. Takže jedině v tom březnu, a to ještě přes jednu známou. Taky jsem už zajistila salonek u nás v družbě na sídlišti. Máte rád telecí řízky? Smažené? No, to je jedno, to můžou být třeba přírodní, jak chcete, ale telecí je zajištěno. Telecí? No, je to jednou za život, tak ať to vypadá, ne? My to všechno zaplatíme. Když se vdávala Danuška, tak bylo 90 hostí. No, to bylo veselo. Je. Strýcovi Emilovi natrhli ucho. Ne, nic to nebylo, hned mu to sešili, ale do dneška se vzpomíná, to bylo tenkrát, když strýci Emilovi natrhli ucho. Teda ne, že bych mu to přála, anebo abych snad teď chtěla, aby mu natrhli to druhý. No, tak to by ani nešlo, protože strýc Emil umřel, chudák. Kolik lidí by přišlo? Já, jak si nevím... 20, 30, 40. Ne, já vím co, uděláme to na těch 60, ne? 30 na 30. Když nepřijde dost vašich, my to doplníme z našich. Já mám svatby moc ráda, hrozně moc. Už od malička. Já... ani ne. No jo, no, já vím. Já bych taky radši počkala. Víte, já se tedy domnívám, že jsem s vaší dcerou jaksi nebyl dostatečně domluven. Ne. Totiž my jsme naposled spolu mluvili minulou sobotu a... Sobotu ne, to jsme zabíjeli, to byla doma. Ne, v sobotu. Aha, tak vlastně to bylo tehdy, když jsem jí posadil potom ráno na ten vlak do Jičína, tak právě tehdy jsme... Do jakýho Jičína? Do Jičína? Ne. Tak to my jsme spolu asi vůbec nemluvili. No, ale ona mi říkala, že jste spolu domluvený, tak... Jo, mě zakázala, abych sem chodila, to je pravda. Ne, tak já o tom slyším poprvé. No, ale... Víte to, ne? Co? Že je v tom? V čem? V Jičíně asi, v tom? Vy nevíte, co to je v tom? To může být třeba turistický oddíl mládeže. To om. No jo, no to by bylo lepší, jenomže vy budete mít děťátko. A co